tohle je Flatout. Určitě tu hru všichni znají, takže ji nemusím představovat, ale pro ty, kdo ji nezná, tak jsou to takový závody. Tady máme různých 5 módů. Šampionát, samostatný závod, no akrobacie, pak speciální tratě a derby, no. A je tam 8 hráčů a tady jsou ještě potom k tomu nějaký popisky. Tak si jako první dáme samostatný závod. Moc řídit neumím. Třeba tady tu. Nebo tady tu. Tak, upravím si židli a jdem na to. Tak. Sakra, zase poslední. Jo, tímhle se... Ha, tady máš. Hajzle. Pardon. Kdo nás chce předjet? Sakra. Ne. Sakra. Tak a jedem. Jack Benton. On se jak daří. Sakra. Nevím, jestli mě slyšíte přes tu sakra. Nevím, jestli mě slyšíte přes tu muziku. Ale já si ji těším. Tak. Doufám, že mě slyšíte dobře. Jejda. Tato hra mě trochu baví. Jestli znáte nějakou hru třeba na registraci, tak mi můžete poslat. Sakra, co to dělám. A určitě ji natočím. Neumím řídit. Sakra. Oh my god. Ježíš, on mě předjíždí znova. Nebo kolo napřed. No, tohle mi nejde. Znáte to? Tohle. To mi jde. Poměrně. S tímto. Dej se u těch aut ještě měnit barvy. A myslím, že šipkou dolů a nahoru. Nebo o Ultimate Carnage se to dělali X-kem, já teď nevím. Jestli se to dělá i tady X-kem. Tak, pojďte, teď vás rozdrtím. Tady máš. Haha. Jeden na střeše. Jejda. Nestihli jsme ho. Rychle. To bylo těsné. Teď musím ještě přidat. Ať mě nesejmou. Jsme 6, 7. Čas kola.
A koho to jako zajímá? Ne, sakra. Tohle. Jo. Je na mol. Sakra. Dobrý. Jo. Musíme být první. Sice tohle není. Nice. To bylo dobrý. Ale pořád jsme 7. No, 8 už. 7. Oh my god, teď mě. Díky. Díky za postrčení. To musíme stihnout. Tyjo, nechtěl bych být ta růžová. Teď nevím, jaká to je. Myslím, že ta 7. Jo, jo, je to Sally Taylor. Tady máš. Pojď sem, křečku. Křeček. Jejda, ten to nějak napálil. Oh my god. Křeček jeden svítící. Pojď sem, křečku. Pojď sem. Dělej, pojď sem. Dej nitro. Pojď sem, křečku jeden svítící. První, musíme být první. Ne, to bylo tak těsný. Jaký čas jsme měli? Oh my god. O 500. Ty vado. Teď si dáme nějaký ty derby. Nebo. No, derby a pak akrobasy. Bulldozer. Možná je bulldozer, ale. Tohle mi jde. Já si zavřu okno. Tak, dobrý. No, tady. A já jsem vám neukázal ty barvy. No. Tak to ukážem po příště. No. Jsem poslední, ještě jsem nikoho ani netrefil. Tady máš. Ty. Malinká červená. Beruška. Takový malý. Jak se říká co? Ježíš, další. Ježíš, ta malá se do mě tak... Ta malinká červená už mi štve. Ne. No a už mi hoří motor. A už je to... No, tak... Tyjo, měl jsem si tam napsat MR0. Mr. 0. Asi jo. Ježiš, tak já si to dám znova, abych nebyl za
Nuba. Tady do... Ne. A tak jo. Půjdem do ní. Ta malá se do mě taky. O to by se nemluvil. Nevolal jsem tě. Tady máš. Ježiš, já to failím, tyjo. Já to failím. Hele, ty malinka už máš nějak málo života. Ježiš, no aspoň zde jsem třetí. Jejda. Tak, teď to... Dáme si tu akrobaci. A dáme si... Tohle, to mi jde. A sakra, teď se vlastně... No tak, až budeme mít zase závod, tak vám to ukážu. Ježiš, vím. No. Hora. Počkat, co tohle nebo alt, co to? No nic, to zjistím. Jo. Ne. Kurňa. Tak já si dám třeba ty lyže, co tam byly. Jste to možná neviděli. Ty lyže jsou toto. Jo, asi toto. Možná naber pořádnou rychlost, neukvap se a odhoď figuru něco. Aha. Snad je to ono. Jo, je to ono. Ne. Musíme čekat. No. Sakryš. Jedeme. A dáme pokračovat, no. Stejně to máme, takže, no. A na maximální pecku to dát nemůžu. Sice to poletí do výšky, ale ne vůbec do dálky. Nechtěl bych si také podrýt hubu. No, tak to dám znova. Tady to má jenom 2 kola, tak... Jak dlouho už natáčíme? Zhruba 15 minut. Asi nějak tak.
Tak za chvíli to ukončíme. Ještě vám dám druhý kolo a kouknu se na ty barvy, jestli jak se to dělá. Nemusím srážet všechno. Víte, co je hodně srandový? Tak, podíváme se. Třeba tohle. Třeba tohle. Jo, takže šipkou dolů a nahoru se to dá. Šipkou dolů a nahoru. Tady u toho jsou. Tady si myslím, že mění jenom. Tady u toho si myslím, že mění jenom barva. Jo, a blatníky ještě se nemění. Ježíš, to modré je sexy, tyjo. Tady u toho se mi líbí ty barvy. Tady ta je pěkná. Huahaha. Tak jo, já se pro tento díl z Flatoutu loučím a další díl bude asi, nevím, jak jsem říkal, pošlete mi nějakou tu registrační hru a pak se tam zaregistruju a natočím to. Takže čus.